Příjemný podvečer, tady je Pazin a vítám vás u nového videa ze hry FIFA 23. A začneme prvním videem z Ligy mistrů a budeme hrát za Plzeň. Ve skupině máme tady Inter, Barcelonu a Bayern. Teď jsem nevydal video, protože jsem byl nemocný a včera jsem byl právě na Bayernu. Takže jsem přijel pozdě a celý den jsem byl pryč, takže se nic nedalo. Ale dneska nás teda čeká první zápas, hrajeme na světovou třídu, 6 minut, poločas, jdeme na to. Asi nemusím nic moc říkat k tomu, jsme jednoznačný outsider v téhle skupině a myslím, že kdybychom aspoň postoupili do Evropské ligy, tak by to byl obrovský zázrak. A nečekám teda nic velkého, podle mě dostaneme nářez všude, kam se podíváme. Ale Inter je jeden z týmů, proti kterýmu bychom mohli mít pár šancí, uvidíme, jak se s tím popasujeme. Na San Siru tedy zahájíme základní skupinu Ligy mistrů. Jsem rád, že tam jsou nový sestavy, tím pádem už Vlkanova je v dresu Plzně. A za mě třeba Vlkanova je jeden z nejvýraznějších hráčů, co se Ligy mistrů týče, z pohledu Plzně. Zatím, co jsem mohl vidět. Ty děti jsou hustý. Základní jedenáctka Interu, Vrance Handanovič, před ním Devry, Gosens, Džeko, Acerbi, Kalčanoglu, Barella. Darmian, Džeko, Lukaku a Brozovič. Lukaku s Edinem Džekem na hrotu. Tahle útočná síla podpořená pěti záložníky. To bude hodně, hodně práce pro plzeňskou defenzivu. Základní jedenáctka Plzně. Vypadá následovně. V brance Staněk. Před ním Hejda, Pernica, Sikora, Kopic, Chorý, Bucha, Kalvach, Havel, Vlkanova a Sikora. Plzeň začíná 4-4-2, nebo 1-1, pardon. Uvidíme. Nicméně všechno připraveno k úvodnímu výkupu. Začíná Liga mistrů. Mezi Interem a Plzní u míče Sikora. Kalvach. Holík. Kopic, ale přichází o míč čistý sklus. Ale ještě Kopic. Vlkanova. Zkusí to z dálky a... Handanovič měl poprvé potíže. Je z toho rohovíko pro Viktorku. Tak začátek vypadá slibně. A Vlkanova hnedka prověřil spoza 16 Samira Handanoviče. Už hraje Škriňar. Gosens. Barella. Lukaku. Výborně Hejda. Pernica. Havel. Pernica. No toho nebylo úplně optimální od Pernice, ale Plzeň to zvládla. Bucha. Je Holík.
Ale Barella se k němu výborně vrátil. Teď pozor na rychlej protiútok Interu. Lukaku. Nachází Calhanoglu. Calhanoglu a fantastický staněk proti Martinezovi. Ne, to nebyl auta. To byl Edin Dzeko, pardon. Lautaro na třinačce pouze. Takže Edin Dzeko. Ale výborný zákrok Staňka. Nicméně jsme viděli poprvé sílu Interu v útoku. Jak málo jim stačí k tomu, aby se dostali do gólové příležitosti. Ještě jednou Jindřich Staněk, fantastický zákrok. Dzeko to netrefil úplně ideálně, snažil se obstřelit Staňka, ale ten vytáhl výborný zákrok. Je z toho další roh, Calhanoglu si postavil balón. Centra do 16. hledal Barelu a výborně Havel. Devry. Calhanoglu. Calhanoglu vstřílený centr, ale Plzeň znovu odvrací. Vlkanova. Chorý. Sikora. Vrací Chorýmu a Chorý, tohle není offside, Chorý může jít. Proti Handanovičovi a ten vyráží. Krásný protiútok. Plzně. Končí dalším rohem. Tak zatím to máme na rohy 2-2. Bucha pošle balon do 16. Havel se nedostal ke hlavičce. Kopic. Ale balon mu nesedl a Škriniar získává míč pro Inter. Byl faul, ponechaná výhoda. Brožovič. A podívejte se na to, Edin Dzeko za obranou, Lautaro Martinez, 1-0 pro Inter. Tak to byla nádherná kombinace a... teda... Romelu Lukaku. Úplně osamocený. Tohle byla radost pohledět. Podívejme se na to, na tři přihrávky prošel Inter. Čtvrtý, pátý dotek. S tímhle nemohl Jindřich Staněk nic dělat. A ještě Lukaku, jak to trefil z první. Na milimetry k tyči. A Inter vede 1-0. Takže v 19. minutě prohrává Plzeň na San Siru 1-0. Hejda. Havel. Sikora. Sikora má trošku prostoru na křídle. Natáhl si míč za 16, zkouší to, ale balón letí pouze vedle. Ještě jednou Romelu Lukaku. To zakončení bylo hezký, ale to, co předcházelo tomu, bylo mnohem hezčí. A teď chyba, kterou vyprodukoval Handanovič, no a Chorý. Tak tohle jsem teď nepochopil ani, co vymyslel Handanovič, ale Chorý minul, nebo... A to je škoda, tam bylo tolik prostoru na té levé straně. Další roh pro Plzeň. Hlavička těsně vedle. Tentokrát Handanovič rozehrál lépe. Škriňár. Barella. Jen tak se vyhl. Tomu skluzu. Vlkanova. Chorý dostává balon za obranu, je bráněný Škriňárem a tento vyřešil ve spolupráci s Handanovičem na jedničku. Gosens. Škriňár. Barella. Ťukl si balon s Gosensem. A výborně Kalvach ve středu hřiště. Vlkanova. Vlkanova, tady je Chorý!
Chorý dává na 1-1, Plzeň vyrovnává. Tak tentokrát se Chorý nemýlil a vyrovnává stav utkání. Handanovičovu chybu sice nepotrestal, ale teď dostal nádherný pas od Vlkanovi. A Plzeň vyrovnává na San Siru na 1-1. Teď to trefil výborně Chorý, ale zase skvělá práce Kalvacha ve středu hřiště a Vlkanova měl prostor, vymyslel přihrávku a Chorý se nemýlil. Takže Plzeň vyrovnává na 1-1. A to je určitě výsledek, se kterým bychom se nezlobili do kabiny. Běží nám 32. minuta, výborně Holík. Kalvach. Vysílá Sikoru, ten je bráněný Acerbym a Devry zastavil tohle nebezpečí. Protože tam už byl připravený Vlkanova a ten by se dostal do přečíslení 2-1 s Chorým. No, Inter teďko nepůsobí tak sebe jistě jako třeba při první brance, ta kombinace byla nádherná, zase skvělý Kalvach ve středu hřiště, Sikora. Bucha. Holík. Tady má volného Kopice. Bucha. Kalvach. Vlkanova. Bucha. Ale obrana Interu tentokrát byla pozorná. Barella. Rožovič. Edin Džeko hledá Darmiana. Ten je bráněný Havlem a Havel. No. Zvládl zastavit útok, ale nezastavil. Držení míče Interu. Bucha. Vlkanova. Sikora. Nabíhá mu Havel pod něj. Chorý. Zkusí to! Handanovič vyráží další roh pro Plzeň. Vysoký centr, který opět odvrací obrana Interu. Kopic. Bohužel, hlavička do autu. Vazoval bude Inter. Škriňar. Devry. Barella. Darmian. Tady je Lukaku. To krytí míče od Lukaka je fantastický a tady Calhanoglu zklamal. Nebo selhal, lépe řečeno v obrovské šanci. Nádherný centr. Ale Calhanoglu na první dotek netrefil ideálně míč. Tam běží nastavený čas prvního poločasu. Plzeň stále hraje na Interu. 1-1. Teď ale pozor. Další útok Lukaku. Barella. Gosens. Střela vedle. A tím nám končí první poločas. Viděli jsme spoustu šancí. Využita byla pouze jedna na každé straně. Nejdřív skoro otevřel Romelu Lukaku v 19. minutě, ale pak Chorý vyrovnal na 1-1. Takže týmy odcházejí do kabin shodně. A myslím, že sledujeme fantastický fotbal nahoru dolů, plný šancí. Chci pojďme připomenout ještě, tady je 4. minuta, střela Vlkanovi. Která vylekala Handanoviče a ten dokázal vyrazit míč na roh. 11. minuta, šance Edina Džeka. A skvělý zákrok Staňka. Tady je šance Chorého ze 16. minuty. Skvělý zákrok Handanoviče. Tady se hodně zlobil na svoji obranu a tady je ten nádherný gol Interu. Na 4 doteky až do brány.
Tady chyba Handanoviče a Chorý, který selhal v obrovské šanci. Samer Handanovič napravil svoji chybu, po rohu hlavičkoval Havel, ale jen těsně vedle. No a tady je už přihrávka Vlkanovi ze 30. minuty a Chorý šel sám proti Handanovičovi a vyrovnal na 1-1. Což je tedy i výsledek po prvním poločase. Zatím se hraje jenom jeden zápas a Ajax prohrává s Liverpoolem 0-1. Před námi je druhý poločas úvodního zápasu Ligy mistrů. Plzeň na Interu nehraje vůbec špatně a šahá po prvních bodech v této skupině smrti. Teď pozor na ty zmatky v obraně Plzně. Lukaku zastaven, ale ještě hraje Gosens. Barella, Lukaku, střela sražená, rohový kop. Výborná práce Heidi. Kalčenok byl nakrátko s Barelou. Barela si snažil obhodit obránce Plzně, ale to se mu nepodařilo. Naštěstí. Bucha. Kalvach. Má trochu prostoru se vydat dopředu. Vlkanova, Chorý! Handanovič vyráží jeho střelu na další roh, ale zase ta přihrávka od Vlkanovi byla fantastická a podívejte se, co Chorý nedal tentokrát. Stačilo lépe zamířit. Sikorův roh. Zase obrana internu odvrací. Vlkanova zvládl ten souboj a tady je Kopic, Vlkanova! Ještě jednou se dostane Vlkanova ke střelech. Sražená. Kalčanoglu. Edin Džeko. Neměl prostor kam postupovat, takže balon vrací. Darmian. Výborně Havel. Pernica, Holík. Kopic. Hledal Vlkanovu, ale ten byl pohlídan natěsno Škriňárem. Edin Džeko. Darmian. Kalčanoglu. Sražená střela, ještě hlavička, ale Staněk na místě. Kopic. Vlkanova. Chorý. Kopic. Kopic je za obranou Interu. Kopic. 2-1 pro Plzeň. Fantastický protiútok Plzně a Plzeň vede na Interu 2-1. Jan Kopic. Trefil to výborně. Tak to je fantazie. Plzeň otočila vývoj zápasu na Interu a vede. Sikora. Chorý. Vlkanova zastaven Škriňárem. A Serbi. Darmian. Edin Džeko. Výborně Hejda. Ještě Darmian. Kalčanoglu. Edin Džeko. Výborně Hejda.
Horý přichází o míč, Inter zvýšil pressing, Brozovic. Lukaku, Džeko. A nemá prostor ke střele, což je důležitý. A pozor, tady Lukaku a fantastický Staněk. Ze hřiště odchází Darmian, přichází Mkhitaryan. Centr do šestnáctky, hlavička a bohužel je vyrovnáno. Škriniar měl prostor na hlavičku a vyrovnává na 2-2. Výborný centr Kalčanogla. Tři hráči Plzně koukali kolem sebe na to, jak Škriniar vyskakuje a překonává Jindřicha Staňka. To je škoda. Ze hřiště odchází Chorý, přichází Kliment. Taky pohárový střelec. Kopic. Holík. Havel. V první hetka na Sýkoru. Kalvách, ale nemá komu. Havel. Vlkanova. Tady je Kliment ve velké šance. Kliment! Po dvou minutách na hřišti vrací Plzně vedení. A opět v tom měl prsty kdo jiný než Vlkanova. Chyba v obraně Interu, Kliment úplně osamocený. A jeho první střel na bránu končí v síti. Mohli bychom tam poslat ještě někoho. Místo Sýkory pošleme Moskeru a místo Kopice Vencu Pilaře. Takže odchází Kopic a Sýkora, přichází Moskera a Václav Pilař. Co je důležitý, že Plzeň se vrátila zpátky do vedení v tomto zápase. A vede 2-3. Gosens. Jeho centr. Pozor, ten balon se odrazil nepříjemně. Romelu Lukaku, Brozovic, Staněk. Vyrazil jeho střelu. Pilař. Kliment. Kliment, Handanovič, tady ještě Moskera. Vrací balon do 16. Vlkanova! 4-2! A Vlkanova si ten gol zasloužil. Vlkanova si ten gol ohromně zasloužil a tohle je radost Plzni v kotli Plzně. Podívejte se, jak Moskera vrátil ten balon do 16. A Škriniar po druhé zápas nebo po třetí neuhlídal svého hráče. A Vlkanová posílá balon do sítě. Takže 80. minuta a Plzeň vede už o dvě branky. Vlkanová tento štírek, co přišel z Hradce Králové, je obrovský dar v sestavě Plzně. Ale ještě tady Lautaro Martinez, zastaven, Bucha, Vlkanova. Pilář. Vlkanová. Tady je Kalvách, Kalvách spoza šestnáctky, Handanovič vyráží. A podívejte se na to sebevědomí, se kterým hraje Plzeň. Ze hřiště odchází Libor Holík, taky skvělá práce. Přichází Radim Řezník.
A ten se dostal hnedka ke hlavičce. Bohužel pro něj mimo. Inter střídá. Odchází Romelu Lukaku. Přechází Joachim Korea. Barella. Mkhitaryan. Proti němu Havel. Havel výborně tělem odstavil Mkhitaryana. Kalvach. Ale Acerbi byl připraven. Kalçanoglu. Výborně Hejda. Řezník. Ale špatná rozehrávka Kalçanoglu. Lautaro Martinez, ale Hejda napravil svoji chybu. Kliment. Tohle není dobrá přihrávka na Havela. Rozhodčí nastavuje 4 minuty. A Serbi. Brozovic. A vidíte se, jak se obrana Plzně stáhla. Mkhitaryan. Vulkanová, Pilář. A Plzeň to už dohrála v klidu. Plzeň překvapila. V úvodním zápase Inter Milan na hřišti Interu Milan. A tohle budou hodně cenné 3 body. Velký pískot z hlediště na San Siru. Jelikož tohle čekal asi málo kdo. Tomáš Chorý. 5 střel na bránu, 1 gol. Ale za mě hráč zápasu rozhodně Vlkanova. 2 asistence a 1 gol. Tak ještě jednou. 16. minuta, šance Chorého. Handanovič vyráží. Devatenáctá minuta, Inter otevírá, skoro Edin Dzeko našel z první Romela Lukaka a ten se nemýlil do prázdné brány. Chyba Handanoviče a Chorý, který selhal ve 100% příležitosti. Pavička Staňka vedle brány Interu, tady se ještě Plzeň zastřelovala. 30. minuta, Vlkanová našel Chorého v náběhu a Chorý vyrovnal na 1-1. Třicátá druhá minuta, Chorého další střela a fantastický zákrok Handanoviče. Takže druhý poločas, Vlkanova našel znova Chorého. A Handanovič znovu vytáhl skvělý zákrok. Pak tahle přihrávka Chorého na Jana Kopice, no a ten poslal poprvé v utkání Plzeň do vedení. Šedesátá devátá minuta, Lukaku a jeho střela, kterou vytáhl Jindřich Staněk. Jenže z této střely byl rohový kop. A Kalçanoglu našel svým centrem Škriňára, no a ten vyrovnal na 2-2. Jenže přišlo střídání, ze hřiště odešel Chorý a přišel Kliment, který se během 2 minut na hřišti
Dostal po pasu Vlkanovi do obrovské šance, no a nemýlil se. Plzeň vedla 3-2. A tady 80. minuta. Mosquera našel Vlkanovu v této šance a ten měl před sebou prázdnou bránu. Plzeň tedy v úvodním zápase odváží 3 body z Interu za výsledek 4-2. A tohle je ode mě pro dnešek vše. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště, takže zatím tedy ahoj.